Ten, co letí tam. Mám? Hlídej tu levou stranu úplně. Ale nechoď tam. Pojď, posuň se. Sám to neuděláš, nebo sama. Nevidím tým horní. Já jo, já nevidím. To je mimo dostřel ještě. Já je vidím. No, oni si nás všimli až teďka. Ty jsou mrtví. Mám! Tam dole jsou pohyb. Jirko, jdi za ním, jdi mu pomoct.
jsem to nedostřelil. Nedostřelím. Minimálně 4. Někdo šel tadyhle k vám dolů zleva. No, jich tam hodně. Jsem dolů. Pojď.